Jsem frajer. Nazdár! Shit. Jo, díky! Díky! Hej, jo, tak sem dohitujem, počkej. Ne, počkej, radši se sem portni. Okej. No ale teďka mě tam nehytneš, protože je to stejná vejška. Tak musím obráceně. Je to stejná vejška. Ty krásu, jsem přistál ze vzduchu. Co v ní? Tak? A běž! Tyvo, jsem skočil na druhou stranu. Všim jsem si. No pojď, teďka už tam se teleportu z vejšky, což je luxusní. Tak jo, jdem na to. Co v ní? Počkej, kam ty seš? Tyvo, já nevidím přes tu tvoji velkou hlavu. Tamhle běž. Už jsem tady. Tak. Co to bylo? To nevím. Ty nehituj mě hlavně, jo, jinak spadnem v oba. Tak jo, běž! Ty brďo, jsi mě moc přehodil. musíme jít trochu dozadu. Jdi trochu dozadu. Ty jo, teď říkám, jdi trochu dozadu a ty mě odpálíš. Takhle? Ne, tak počkej, tak mě zkus hodit rovnou na ten další. Až jo, tak jo. To by mohlo vyjít. No tak, musíš trochu zamířit. Jsem tě prej strčil, ale nic se nestalo. Posun se, nic nevidím. Okay. Tak. Tak už mířím. Pau! Ale zkus strčit ty mě, prostě. OK, jsem lepší strkač. Chci se otočit a trošku couvnout. Tak. Vidíš? Počkej, to dáme. My to za čas dáme. Chci se na mě naportit. Teď jdi trochu dopředu. Tak a... Jo! Jo! Ale fakt, jinak nevím, jak by se to dalo dávat. Jo, no. Pojď trochu dozadu. Trochu do... jako trochu ke mně. Já teď jdu, a pomalu. Jej! To by šlo. Dobrý, snad nesjedu. Kaju s tu tsunami. Tsunami, teda co to má. Čekaj, tady by se to možná dát normálně, tak. Může vyskočit na tady ten blok, to je fake. Ne! Ne! To jako si fakt ne, spát? Ne, držím se tady. Dobrý. Mám tě jo, hitnout? Jo, dobrý. Joha. Belly, you made it. Now for COVID. Bych chtěl, abysme si plácli. Co, počkej, co? Říkám, že by to chtěl, abysme si plácli. Odpal mě tam do daleko. Počkej, stůj. Já vyskočím a ty mě odpálíš, jo? Pojď sem, počkej. Pozdě. Tyvo, jo, dobrý, jsem tady. Držím jo, se. Les. Jo, dobrý, to dám. Už tam skoro budu. Ne, teďka co teď? Naporti mě. Nebo... Ne. Nebo já nevím. Jo, já už tady jsem. Ne, dobrý. Stejně bych tam se doplazil asi. Tyvo, to je tak pomalý. To je nekonečný. Tady budeš muset skočit, tak bacha, jo? Jo, ještě abych něco viděl. To bylo fakt. F5 si dej, něco uvidíš. Tak to už si
Proč jsi skočil? Abych se tam dostal, ne? Pojď. No, ty se zpropad, ty už se sem nedostaneš. Dostanu. Už víš, proč jsem skočil. Vidíš, jsem tady. Co teď? Počkej, where you bottom of web sprint jump? Na spodek, cože? Když jsi na spodku sítě, zasprintuj a jumpni. Co? Ty kráso! Takhle ne. Jsem tady. Nevím, jak se mi to povedlo, ale jsem tady. Jsem přeskočil ten jeden blok. Dobrý. Bylo nějaký luxusní, jsem se postavil. Z toho vytahuješ všechny svoje plakáty, jo? Ty se plazím. A no tam bude dřív. Jsem tady, well done. Dopr. Kde jsi? Vedle tebe. Jo, ještě abych tě viděl. Kouká nahoru, kde jsi. Počkej, to je temná věž, kde já jsem předtím tady byl a... Jo, když to načítoval, tak jsi tady byl, viď, no. Jo, no, když jsme to tady proskoumávali. Ani jedno, bez urážky. Aha. Teď máme tak... Kam jsi zmizel? Jo, tady. Teďka máme tak super rozvinutý skilly. No. Jdeme na test. Tohle. Jdeme otestovat naše skilly. Hele, umíš skákat přes tři bloky, jestli jel vlastně tam do rohu na tu červenou vlnu. Za tebou. Co? Dolů, tamhle. Ne. To ti podle mě může pomoct. A nebo. Nebo. Nebo to skočíš. To není tak těžký, jak bych to čekal. To není tak těžký, jak bych to čekal. Jejda. Aha, tam se ani nedá doskočit. Ty jsi spadnul tady, že jo? Tady. Kde? Ne. A kde? Jo, to asi jo, tady máš pravdu. Co si nevšim, kde je ta zelená právě, víš? Tam spadnul tý yes. Zelený, no. Jo, tady je. Zase jsem nezasprintoval. Vždycky to... Sám mě napolí. Ne, teď to ještě easy, do prkna, do peču. A. Ne. Chceš portnout? Teď já. Ne. Teď já. Jak si věříš. Běž, máš volnou cestu. Počkej, já už vím jak na to. Ne, nevím. Naporti mě rychle. Shit. Jo, dobrý. Peťa. Za chvíli skočím. Naporti mě. Naporti mě. Dřív než skočím. No jo. A co u ní teďka já? No, výborně. Vidíš to, když jsem tady, jak ti to jde? Běž. Já jsem couvnul moc a spadl jsem. No, a naportil jsi mě na tebe dolů. Jo. Ne. Aha, sorry. Mě fakt dožral. No fakt, vyleď tam. Mě fakt... Co to je za víra? Já to chápu, vyleď to má tam prostě, tamhle kde jsem byl. Počkej, tamhle, na to už jsem skočil, na tu oranžovou vyleď.
Ok. Že to fakt trpí. Tam že? Oranžovou, za tou červenou. Jo, tady viď. Sice jsem vyskákal asi až na tu... Nevím na jakou. Tady to bylo docela easy. Jo, na tu zelenou jsem skočil a pak si mě teleportoval. Právě kdybych já to přeskočil, tak ty jsi dole? A... Ne, já už se vypínám. Ne, geme. Geme? Potřebujeme gem? Jo, ne! Koukej. Cože? Jsem tady. Koukej, kde jsem. Nahoru. To nevidím. Se nahoru. Jsi spadnul. Ty jsi na tom skle? Jo. Musíš zmáčknout tady tu páčku. Jo, už tě vidím. What the fuck? Já nevím, proč na to všichni tak stěžují, ale je to celkem dobrý. To prkne, jsem tam už byl skoro. To asi těžko. Do prkna, ať jsem tam už skoro byl. Prčíc. Chceš portnout? Fejkuje. Počkej vteřinku. Ty brďo, co to bylo? Dobrý. Výborný. Skvělé. No tak mě portni. Ty skvělé, no tak je. Ješ? Kam? Tam. Tam. Ne, tam ne. Tam je portní. Tam tu jsi přišel totiž. Jakože. Tam je portní. Jo, snažím se, čekaj, moc jsem tam. Já tam nejde ani skočit, pre... Tady je žebřík totiž, takže tam nebudu muset být takový žebřík. Vůbec možný skočit. Jsem tady. No, fajn. Tady to video už má asi 2 hodiny. Rozstříháme. V kolabuje komp. Ne, ne! Dammit. Jsi pode mnou. Neříkej, když jsem spát. Maličký. Co teď? Jo, tak, takhle to dopadá, když nic nevidím. A zde. Skáču já. Prčic. Skáču já. Prčic! No to mě asi brzo začne bavit. Jej, skáču, já. Vyskočil kapku brzo, ne? Sakra. Jsem tam rozbil to sklo, teď vám vyteče. To opravíme, dělej. To je jedno. Vidíš, dobrý. To mě zůstaň. Jde. Co teď? A ještě kdybych dal double. Hej, a to mi neříkej, že máme... Jo, já už to vidím, kam. Tak neskákej, radši mě portuj. Neboj. To je jednoduchý.
Prosím tě, jenom by to já, chtělo počkej. se snažit. Počkej, počkej. Aha. Profík skákal. Profík si zaskákal, ty jo. Tak dělej. Okay. Jsem tady. Já jsem se tam držel asi půl minuty a pak spadnu. Teďka ne. Já už jsem tam byl. No, jsem tady zase. Tak dělej dál. No, aha. Jsem tady. Jsem tady. Jsem se tady zastavil. Máš. Ty kráso, tady to už nejde. Ale jde. Naporti se na mě. Dobře. Počkej, nejdřív to zkusím, aspoň pak se portnu. Hlavně mě nenaporti na tebe, prosím. Ne, já jsem spát. Ale na tý první jsem byl. Jsi frajer. Hej. Okay. Se mi nepovedl ten tvůj trik. Jsem tady. Paráda. Jenom zase já, ne? Anti-cheat covering. Ladder suck. Final made it to the checkpoint 2. Uji. Počkej. Ty mám přes tebe nic nevidím. A ty jsi tady. Shit, musím se rozeběhnout. Díky. Ty vole, jsem byl moc rychlej teďka. Výborně. Také mě to odpálilo pro jistotu. Jsem tady. Sotva na ten žlutej jsi se dostal. Ty kráso. Jsi se dostal? Jsem tím propad. Bylo by šlo. Tak dělej, teď se ukáž, tam to máš hustý. Dobré, sranda. Jo, to jde. A počkej, tamhle to nejde. Koukej. Ten modrej tě sejme, když neskočí dost brzo. Hele. Jo, jasný. Počkej, a nebo šlo by z toho zelenýho vyskočit? Na ten modrej? Ne, šlo. Ale z toho zelenýho na zelenýho. Ten fialovej. Jdem na to. Soukáš. On tam byl ten modrej hnusnej, tam vyskočil. To bylo nechutný. Mám to bylo. Jo, já to přes ten modrej. Dobrý. Teď já. Dopr, teď jsi tak mě tam buglo. Jsem vůbec nemohl jít. A počkej, já se chci ještě zkusit, takže tady zůstaň. A nemáš se tam dostat. Taky nevím. Čekej, já ti to ukážu, jak to udělám, ale počkej. Já dělám odstřelím. Moc málo. A dál, stane se něco taky. Aha. Co tam děláš, chlapče? Co úžasnýho. Ladera. Jak nic. Jak nic, no. Takový frajer. Proč tam prostě nedoletíš? No jo. To jsem tady mohl říct dřív. Takový šulin. Si dá game mod, dá si luk, aby prostě zapnul tu překážku šípem a prostě nenapadne ho, že by tam mohl vyletět.